dalšího pažouka. Tady mám Honzu Kornhefra. Honzo, už v loňské sezóně jsem tě sledoval. Některé tvoje časy, které jsi zajížděl s C2, s Maxem, tak byly skvělý, ale letos přesedáš do Peugeotu. Jak se na to těšíš? Těším se na to strašně, protože opravdu to auto je úplně jinde. Je tam vidět ten obrovský letitý rozdíl a to auto opravdu funguje úplně jinak, než jsem byl doposud zvyklý, takže já si to užívám každým kilometrem a je to fakt zábava a skvělý. Ty jsi se do rally dostal, řeknu, z úplného spodu, začal jsi jezdit amatérské soutěže s Felicí, pak jsi jezdil s Fábí. Zkus nám přiblížit vůbec tvoji cestu do rally. No, já nepodcházím úplně z pravý závodnické rodiny, ale odmala jsem s tátou jezdil po závodech a uchvátilo mě to, takže v 19. hned jsem si půjčil Forda, sériovýho vlastně, a na podbrdské rally, což je takový vlastně amatérský závod, tak jsem poprvé sednul za závodní volant a bylo to hned dobrý. A potom už to bylo jasný, že prostě není jiná cesta, než se dát cestou závoděním. Takže jsem koupil Felici a snažil jsem se ji nějak stavět doma, což bylo dost komplikovaný. Pořád jsem něco opravoval. Zase to docela vyšlo, takže jsme pořídili potom už na R-kách Fáby, šli jsme do sprintu. Zase to bylo dobrý, i když tam byly teda dost technických problémů. Pak přišel Citroen a teď je Peugeot, no, takže vlastně každý rok máme něco nového. Jseš tady v zázemí Brinda Racingu, je to tak, že využíváš jejich auto a jedeš Peugeot Cup? Je to tak, ale auto je naše. Auto je naše, využíváme Brindy, protože mají skvělý zázemí, to můžete vidět sami. A myslím si, že nebyla lepší volba zvolit tým, protože my jsme z Plzně a Brinda je od nás 60 km, než se doprava do nějakého moravského týmu, takže podle mě nejskudnější cesta byla tohle. Tak já ti zatím děkuju a my tě budeme sledovat nejenom tady na Valašský rally, ale i dál. Děkuju. Bystřičce jste ztratili, co se dělo? Já jsem urazil kolo o obrubník, je vidět, že s tím nemám najetý kilometry a neumím s tím ještě pořádně zacházet. Já mám hloupý chyby. Ta první etapa z tvýho pohledu, jak se vyvíjela? No, ráno to bylo skvělý, to jsem měl ze sebe radost a potom jsme byli jednou venku, trefili jsme značku a dostal jsem strach, že to ještě nemám v ruce, takže jsem výrazně zpomalil, no odpovídá to, asi to přetrvalo i přes noc, ale teď konečně na tomhle okruhu, tak už zase trošičku to dostávám do ruky, takže snad to bude dobrý. Předně gratuluju k dojetí do cíle Valašský rally, to se počítá. To je výsledek, který má nějakou cenu, nicméně ten závod jako takovej na houpačce trošku nahoru dolů. Přesně jak říkáš, potýkali jsme se s mýma chybama a s auto bez chyby,
já jsem ještě nejel nikdy s takhle připraveným autem, takže jsem velmi spokojený, ale se svýma výkonama to bylo, jak říkáš, na houpačce, takže máme co zlepšovat do Šumavy. Co se dá dělat? Kde ty chyby vidíš? V rozpisu, zbytečná rychlost, malá rychlost? Přesně všechno, co jsi vyjmenoval. Chyby v rozpisu, buď brzo brzdím, nebo třeba odřadím moc, něco se projíždí na vyšší kvalt, to ještě neumím. Někdy třeba se jako mám trošku strach, tak zabrzdím dřív a ono to tam hned skáče potom. No, takže všechno ze vším je to. Co může jezdec jako ty jsi soukromník vlastně, co může udělat pro to, aby na té Šumavě už tady ty chyby tam nebyly? Zkusíš na sebe nějak zapracovat? Budu na sobě pracovat, zkonzultuju to určitě s Jirkou Brindou, pozeptám se závodníků, který už soutěží delší dobu s R2-kama a budu se to snažit nějak odstranit. Chci to odstranit. Tak my jsme rádi, že jsme tě tady mohli sledovat, že jsme viděli tvůj výkon a těšíme se na další závody. Děkuji moc, taky se těším. Další 55 nám přijíždí do cíle, Zbyněk Baler a Richard Masaryk.